Zdravím vás. Dnešním tématem budou cheat day a cheat meal. Jak začít? Vysvětlím jednu věc. Všichni můžete mít cheat day, cheat meal. Všichni si ho zasloužíte. To znamená, že kdykoliv chcete, máte právo a je naprosto OK, když se rozhodnete, dnes nebudu řešit kalorie, dnes se třeba přejím, dnes mám oslavu, dnes jdu k babičce třeba na celý den, dnes jdu na party. Je to naprosto v pořádku. Ovšem, setkal jsem se s tím, že lidé věří, že cheat day nebo cheat meal, cheat day je jako den, jakože podváděcí den, to znamená v podstatě v přesném překladu, a cheat meal znamená podváděcí jídlo. Už to je špatně. A že ti lidé věří, že když budu celý den přece jíst salátky a zeleninku a budu jíst libové masíčko a budu mít super stravu, tak já si přece zasloužím ten cheat day v tu sobotu. Budeme se soustředit na cheat day. Cheat meal je úplně to samé v překladu a bude tam úplně stejná pointa. Zasloužíte si to. To neříkám, že ne. A neříkám, že já se občas nepřejím. Každý se občas přejí. Akorát ne každý vám to přizná. I ti fitness profesionálové, kteří se často fotí jednou ročně, kdy mají dobrou formu a pak to postují celý rok, aby vypadali strašně cool. A samozřejmě i ti, kteří vypadají celý rok cool a mají tu postavu. Každý se občas přejí. A kdo říká, že ne, OK. Pointou ale je to, že jedna věc je říct si, což je třeba můj případ. OK, dneska se prostě chci najíst, nechci prostě řešit nic. Prostě chci si dát doraz, koupím si jídla a potraviny, které mám rád, dám si třeba, pustím si třeba PlayStation, pustím si třeba filmy a dám si prostě chillový den. U mě se to stává velmi málo kdy, protože mě to většinou do pár minut přestane bavit a stejně jdu točit video, třeba jako teď nebo cokoliv dalšího, ale vemte si, tohle je v pořádku. Ale co není v pořádku je, když ten člověk, často ty profesionálové říkají lidem, věří, že se to nepočítá. Jinými slovy, že věří za prvé, cheat day je prokázané, že cheat day nezvyšuje spalování, než mě zastavíte. Ano, zvyšuje spalování, tyroidní hormony a výdej energie, utrácení energie, menší efektivita nakládání s kaloriemi neboli s energií v těle, zvyšuje po dobu cheat day. To znamená ještě jinak, i když mám vlny sacharidové třeba, tak v těch dnech, kdy mám vyšší příjem kalorií, tak mám větší útraty kalorií. Ale nějaké dny mám o to nižší, že jo, pokud mi to funguje, protože víme, že funguje průměr kalorií. Víme to. Tohle není o představách ani o víře. Tohle víme. Je to prokázaný fakt, tak jako gravitace. Nemusíte na ní věřit. Když vylezete na ten barák, skočíte, přesvědčíte se o tom, že je úplně jedno, čemu věříte, ale je to prostě realita, je to zákon fyzikální. Stejně tak, průměr energie, co sníte celkově, ovlivňuje to, jak se za to období posunete, ať už je to týden, měsíc a tak dále. Není to jednotlivé dny. A když tedy některé dny zvýším to spalování, ale jiné zas o to snížím, protože o to méně budu muset jíst, pokud dodržuju ten deficit a hubnu celý týden, tak je mi to k ničemu, je to jedno, můžu jíst každý den stejně. Ano, aplikace zde může být a často je. Já, ale Martine, mám některé dny v trénink v tom týdnu. Nebo třeba ten cheat day, když mám v sobotu, já jdu ráno do fitka, pak jdu na hory a pak jdu na tenis. Naprosto v pořádku. A v tomhle případě bych dokonce i, a dělám to s klienty, ten den navýšil. A o to zase jiné dny snížil, aby mi vycházel ten průměr, aby mi to fungovalo, abych měl své výsledky. Proč ne? Tohle je výborná aplikace. Kontrolovaná aplikace. To znamená, že já to řeknu jinak. Vy si ten den nemusíte psát kalorie a nemusíte věřit na kalorie, ale oni se započtou, budou fungovat. Takže jestli ten den sním nakonec 5000 kalorií v důsledku, nebo sním 2000 kalorií, bude rozdíl a podle toho bude vypadat ten můj výsledek. Takže ještě jinak, jestli potřebuji udržet průměr kalorií týdne 2000, dobrý den, a jestli potřebuju zhubnout tak, že udržím ty 2000, tak v případě, že se mi stane to, že